OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu strašně rád, když půjdeš do Fortnite item shopu a zadáš tam kód MAXIK. Za prvý, když použiješ tenhle kód, tak máš velkou šanci na to, že právě ty dostaneš gift a taky tím podpoříš mě a zároveň i Maxe. Takže děkuju všem, co tenhle kód používáte a vy už si jenom užijte video. Zdravím vás, dámy a pánové, a jak už jste si podle názvu dnešního videa mohli všimnout, tak tohle video nebude úplně obyčejný, bude se vlastně jednat o ask, protože jsem se nedávno ptal na Instagramu, že budu dělat ask, takže ať mi napište nějaké otázky, stejně kde budete mít můj Instagram, budu moc rád, že tam dáte follow, a pokud na tomhle video bude třeba 300 lajků, tak třeba udělám druhý díl, hej, a budete se moci zúčastnit. Tak já zeptat se mě na něco. Bylo tam něco přes 100 otázek, takže bylo fakt těžký vybrat. Naštěstí se některý opakovali, takže asi ty, co se tam objevalo nejvíc, jsem si vlastně vybral. Je to asi zhruba nějakých 9 otázek. Jak říkám, chtěl jsem tohleto video udělat takový, aby to nebylo úplně krátké, tady nebyly třeba 2-3 otázky, ale zároveň by to nemělo půl hodiny. Takže tak, samozřejmě budu moc rád, když použijete náš supporter creator kód MAXIK a takže si myslím, že se rovnou můžeme na to vrhnout. Omlouvám se, pokud se budu otáčet, hej, do různých stran, protože tady mám OBS, dělám se, jestli všechno šlape, tady mám gameplay, webku a tam mám otázky, takže tak. Každopádně začneme teda hned první otázkou a to je, kolik jsem dal peněz do Fortniteu. Nevím to přesně, nevím, jestli na to je nějaká stránka, ale myslím si, že to určitě pohybuje něco kolem 5000, myslím, že to bude, hej. Nemyslím si, že to budou nějaký extrémy, jako třeba 10 tisíc, 15, ale myslím si, že 5, 7 to určitě bude. Takže tak. A zároveň tady nebudu ani dávat ty otázky na obrazovku, protože je to zbytečný. Hej. Takže tak, to byla první otázka. Druhá otázka je, jestli dělám nějaký sport. Dělal jsem hodně sportu, když jsem byl majstř, já jsem fakt všechny sporty, dělal jsem fotbal, florbal, tenis, možná jsem aj plaval. Teďka nedávno jsem dělal parkour, ale nebo takhle, bavil mě, parkour mě hodně bavil, ale bohužel prostě to něco s kolenem a nemohl jsem, rok jsem neskákal a pak už jsem se k tomu nějak nedostal a je to hodně v pubertě, takže kdybych teď zase začal, tak mě to zase bude bolet, takže je to takový zbytečný, hej, takže teďka nedělám žádný sport, takže tak. Další otázka je, jaký máš počítač nebo co si chci koupit za komponenty. Takže teďka vlastně můj počítač se skládá z 1060 6GB a z AMDčka, myslím, že 7, 270. Což není úplně bad, hej, ale chtěl bych teďka zase dělat nějaký upgrade na Vánoce, hej, protože můj kámoš asi bude chtít ten můj počítač koupit, takže jsem si řekl, že hej, a mu ho prodám, ať on může mít lepší nový počítač a asi zároveň nekoupím nějaký insane, úplně nadupaný stroj, když teďka budu dělat přijímačky na střední, já se budu dojíždět, takže tak. Budu na intru, ale co jsi chtěl koupit, tak asi vám řeknu takový basic věci, hej. Procesor AMD Ryzen 5 3600 a grafika by byla asi 1660 6GB, hej, s tím, že samozřejmě 16GB RAM, nějaký SSDčko a teda, hej. Ale pokud se všechno bude dít tak, jak má a o Vánocích si ho koupím, tak určitě vám o tom natočím nějaký video, takže si myslím, že se nemusíte bát. Že byste nevěděli, co v tom počítači mám. Další otázka je, kolik hodin máš na Fortniteu? Je na to stránka WoWGG, se to jmenuje, s dvojitým V. A teďka si myslím, že to bude kolem 1700 hodin, což je něco přes 70 dní, což je wow, jako je to celkem dost, hej. Protože to hraju od season 1, možná to není nejvíc, ale i tak si myslím, že to je dost, hej. Je to poměrně dost času, kterýho jsem mohl využít úplně jinak. Každopádně, hej, baví mě ta hra. Takže tak. Další otázka byla, proč teď tak často nejsou streamy, už by kdy začnu zase streamovat třeba každý den. Je to z toho důvodu takhle. Mám blbý internet, ok, lítá mě, když streamu, tak mě prostě lítá ping na 200 a pak to zase klesne na 10. Nevím, co s tím, zkoušel snižovat bitrate, všechno nepomáhá. Když jste věděli třeba, co s tím, určitě můžete napsat dolů do komentářů, každopádně nevím. Takže to je první věc. Druhá věc je, že nevím, co streamovat, hej, nevím, co streamovat, nevím. Ale teďka bych určitě chtěl začít, asi budu streamovat squady nebo tak, nějaký solo, publiky, I don't know, uvidíme. Takže tak, a hlavně teďka tenhle rok budu dělat přijímačky na střední, takže se i budu je hodně učit. Takže na to úplně nebude moc čas, ale teďka budou podzimní prázdniny, hej. Nám se to prodlouží vlastně od 20, po tomhle týdnu
bude mít vlastně víkend celý týden a ještě jeden víkend, takže to určitě budou streamy každý den, to se nemusíte bát, pokud jsem fakt streamoval každý den, ráno, večer, odpoledne, nějak to bude, takže určitě přijďte na můj Twitch, má to v popisku videa a hoďte si tam follow. Tak, jako další otázka je, jak jsi se dostal do Garaku, nebo pokud jsou třeba moje nějaký vysněný týmy a tak, a co mě na Garaku zaujalo, takže vlastně už poprvé, když Trapech vydal to video, že jakože Garak, hej, kdy tam uvedl vlastně ty první čtyři hráče, což byl on, Zmetek, Necros a Yiniz, tak v tu dobu mě to prostě zaujalo, hej, vždycky jsem chtěl být v nějakým týmu a tenhle tým prostě mě zaujal, takže jsem tam napsal, samozřejmě Trapech dosáhl strašně moc e-mailů, takže nevím, jestli buď na můj zapomněl, nebo mě ani nepřečetl. Každopádně jsem si řekl, ok, kašu na to, já nebudu muset psát e-mail, nevadí, třeba se naskytne nějaká jiná příležitost. A pak jednoho dne za mnou přišel Georgie, který mě dřív dělal miniatury a je zároveň jako grafik v Garaku. A jen tak mě napsal na Discord, že hej, nechtěl bys do Garaku, Trapech hledá content creatory. A že why not? Proč ne? Tak jsem si řekl, že do toho půjdu, hej, protože jak říkám, že jsem chtěl být nějakým týmu a Garak mě přišel jako takový super tým. Takže jo, šel jsem tam a nelituju toho. Myslím si, že Garak je hodně v pohodě tým. Funguje to dobře ten tým a určitě v co nejbližší době si zase plánujeme rozrůst, takže tak. A nějaký vysněný tým, tak nevím, hej. Jakože, že by byl nějaký prohráč, to asi ne, takže maximálně nějaký content creator, já určitě bych chtěl do Fazu, hej, to chce snad každý do Fazu, nebo do takových těch větších týmů, jako je TSM, nebo NRG, jak je Savage, Benji a tak. Každopádně teďka jsou v Garaku a na pěkně dlouhou dobu si myslím, že tam taky i zůstanu. Takže tak. Další otázka je, jak dlouho streamuješ? Streamuju dost dlouho. Streamuju už tak, ani bych se nebál říct, že to budou 3 roky, hej. Myslím, že určitě už streamuju tak minimálně 3 roky. Začal jsem vlastně někdy na začátku s YouTubem, tak mohlo být tak 2017, 16? Nevím to přesně, možná na konci 2017. Nevím. Každopádně začal jsem obyčejným Minecraftem, hrál jsem prostě minihry a pak nějak mě chytl ten Fortnite v té season, třeba jak jsem to začal streamovat, hej, takže, a zatím se u něho držím. A nevím, baví mě to a streamuju už asi, myslím, že takový 2 roky, možná 3, spíš 2 si myslím, jo. Takže tak, že to bylo ohledně toho, jak dlouho streamuju a na to navazujeme rovnou na další otázku a to je, co plánuju do budoucna hrát, popřípadě streamovat, takhle. Fortnite to nepokazilo a season 11 je dobrá, je v pohodě, to si určitě všimli. Mám na to pozitivní názor, zase musí tam něco upravit, FPS dropy, strašně moc výbušnin, ale nepokazuje to. Hej, je úplně nová mapa, je lepší loot pool, všude jsou chesty, ammo boxy. Je to lepší, hej, takže Fortnite se zatím drží a dokud mě ta hra bude bavit, neomrzí mě a dokud tu hru bude hrát hodně lidí, tak určitě neplánuju na nic přejít, hej. A kdyby náhodou všichni přestal hrát, nebo ta hra celkově prostě všichni přestali hrát, tak určitě vyjde zase nějaká nová hra, kterou začnou hrát lidi, takže to bych začal hrát. A nebo bych šel k nějaký, třeba buď k Minecraftu, nebo nějaký starší hře, hej, buď třeba k CSku, k Apexu. Apex bych asi zkusil, hej. Takže tak, každopádně, jo, to bylo ohledně téhle otázky. A poslední otázka je, jak si stříhám videa, jestli stříhám videa sám, nebo mám editora. Stříhám si videa sám. Nemám žádného editora, jednu dobu jsem měl, ale nevím, přijde mi to dobrý i zbytečný, hej. Přijde mi zbytečný, jasně, ty videa jsou lepší, když tam prostě jsou nějaký efekty, zoomy a tak. A přijde mi zbytečný mi třeba editora na takový ty Fortnite videa, kdy prostě já vyhraju hru. A vydám to, nemyslím, že tam musí nějaký extra efekty, něco tam stačí, je prostě, že si se stříhám já sám, ty zajímavé části já prostříhám, ty nudný. A jo, že nevím, zatím si stříhám videa sám a asi ani nepotřeboval bych editora na tenhle typ videí, hej. Takže tak. A jo, to bylo asi všechno, dostali jsme se ke konci. Jak říkám, pokud byste chtěli příště ovlivnit ty otázky, nebo chtěli se zeptat vy vloženě na něco, tak určitě mi dejte follow na Instagram a toho mě se na začátku na obrazovce, bo máte v popisku videa, hej, jmenuji se normálně Boostband. A určitě se hojte follow aj na ten Twitch, protože teď určitě o těch prázdninách bych chtěl streamovat, docela často si myslím. Použijte náš support creator code Maxík a
jak říkám, pokud na tomhle videu bude takových těch 300 lajků, tak určitě nemám problém se zase v blízké době zeptat na Instagramu ohledně na otázky. Takže tak, každopádně vám ještě jednou děkuju moc, že jste tohle video dokoukali až sem. Moc si toho vážím a určitě si dejte odběr a zvoneček, pokud jste tu nový, a uvidíme se zase někdy jindy. Takže tak a zatím čus.